Prosím vás, pusťte si bio. Má to něco do sebe, tak Bohušku děkujem. Já s tebou soucítím, já to sdílím. A neřekla jsem nitky, já musím říct dneska nitky, protože je třetí adventní neděle. Všichni jsme propojeni neviditelnými nitkami a ať prožíváme cokoliv, tak to možná máme v nějakým jiným pořadí, ale jsme propojeni a když ty věci fakt sdílíme, ty nitky tak jako se protknou, tak je to cítit. Ty jsi zapálil čtvrtou nitku. To může jenom Pán Bůh. I když dneska Petr říkal, že strávil takový pohanský advent, že... To v Praze může říct jenom málo kdo. Yeah.